Člověku se vůbec nechce jako normálně mluvit, že jo? Když Ondra Smejkal hraje, tak mě vlastně by se chtělo jenom tak krákorat nebo do toho vrčet. A přitom bych jako měl tu něco říct, protože by se tu mělo mluvit. A jediné, co bych vám chtěl říct, předtím, ještě než přijde hlavní řečník tohoto bloku, tak bych jenom možná se chtěl zmínit o tom, že v některých úrovních vědomí určité věci vypadají jako zázraky, nebo jako pohádka, nebo jako něco nepochopitelného, něco, co se vymyká takzvanému zdravému rozumu. A z jiné úrovně vědomí tyto události jsou zcela přirozené, spontánní, samozřejmé, a není vlastně na nich nic divného, kromě toho, že přinášejí člověku ohromnou radost. Jeden můj kamarád, který se jmenuje Pavel Šich, si koupil takové staré JZD. Do toho všeho se to ještě jmenuje Bláto. Ta vesnice, kde on prostě JZD Bláto. Tak on si vlez do Bláta, koupil Bláto, nebo si půjčil na to, nějak to koupil a toto staré, nehezké JZD, neboť taková byla estetika komunismu, ta vlastně hlavní prohřešek komunismu spočíval v estetické záležitosti, v těch estetických věcech, v tom, jak bylo všechno hnusný. A jak se na nejkrásnější místa buď postavila přehrada, nebo cementárna, nebo něco takového, protože píseň říkala Dým z továren a houfy dětí nad pískem. A mě vždycky zaráželo jako dítě, že jsou nad pískem, takže jsem si myslel, že je po výbuchu nebo něco takového. Jinak jsem nepochopil, proč jsou nad pískem, proč nejsou na písku ty děti. Ale děti levitující nad pískem, dým z továren, to byla zhruba ta estetika, která vytvářela ta JZD. To byla jednotná zemědělská družstva, tam žádná dualita ještě nebyla. Tam nepanovala oddělenost, bylo to jednotné, nehezké. A tenhle ten Pavel Šich to koupil v tom Blátě a říkal si, že z toho udělá něco hezkého. Rodinnou farmu. Tak to celé betonové, podivné, pobíjí dřevem a vytváří tam takové pěkné věci. A uprostřed toho nádvoří stála lípa. Lípa, symbolický český strom, voňavá, nádherná lípa, strom s omamnou vůní, ale ona byla uschlá. Byla to taková trochu jalovější lípa. Ta lípa vypadala, že už se jí nechce. Vypadalo to, že chytla estetiku toho JZD, že postupně prostě opadaly listy, zbyly takové suché větve. A když to Pavel koupil, tak mu ti odborníci a kamarádi říkali, to je na pilu, pryč s tím. A Pavel řekl, ona se ještě chytne. Dáme jí šanci, té lípě. Ona prostě přijde k sobě. A udělal kolem té lípy takovou tu kruhovou lavičku, kam chodili sedávat. A ta lípa se chytla. Ta lípa prostě krásně se rozvinula. Kdybyste viděli její fotografie před pár lety a dneska, tak byste patrně nevěřili, že se jedná o ten týž strom. A to je jeden z těch momentů té pohádky nebo takového zázraku,
kdy jenom proto, že skupina lidí, nebo ta rodina Pavlova, či to je rodinná farma, prostě věřila, že ta lípa se chytne, udělali si lavičku, chodili okolo, posedávali, chovali se, jako by to bylo krásná lípa, ta lípa to pochopila a zkrásněla. I takové věci se mohou stát. Mě vyprávěla jedna paní, stařenka. Já vlastně nevím, jaké to slovo používat. Malebná, krásná stařenka přišla na vyhlašování akce Strom roku. Vyhlašuje se Strom roku, protože člověk je bytost posedlá těmi žebříčky a hlášeními a cenami a udělejí se ceny i stromům. Je to absurdní, ale má to takový svůj určitý smysl, že si lidé začali více všímat stromů, jejich krásy, začali nominovat stromy ze svého okolí nebo álej celou. A tato paní nominovala nějakou starou hrušku. A tato hruška získala tehdy druhé místo, stříbrné ocenění pro tuto hrušku. A já jsem byl nějak na jevišti, ta paní tam byla taky a říkala, já mám takovou radost, že ta naše hruška je stříbrná, protože já ji pamatuju 20 nebo 30 let, to je nádherný starý strom, já ho miluju a tak mám velkou radost. No tak jsme pogratulovali té paní a také té hrušce a za 2 roky jsem někde hrál nějaké představení a přichází nějaká paní a říká, tady máte pálenku, je to hruškovice a je to z těch hrušek. Jenomže pozor, ta lípa 20 let neměla hrušky. Ona neplodila. 20 let neplodila. Oni ji nominovali, dostala stříbrné ocenění a zaplodila. A to jsou ty momenty, které mohou vypadat jako pohádka nebo jako nějaká bláznivina nebo nějaký nesmysl, ale jsou úplně klidně možné. Indiáni v Amazonii trpí rakovinou plic a jsou to ti indiáni, kteří tam kácí stromy. Kácí stromy pro nějaký výdělek. Včera jsme se o tom bavili, včera jsme si o tom případu povídali s Vladimírem Kavkou. To je taky jeden takový člověk, který produkuje zázraky. On pracuje s lidmi, kteří mají onkologickou diagnózu a mají před sebou měsíc života, nebo 2 měsíce života. Za ním chodí ti lidé, kterým je řečeno, už nic pro vás nemáme, žádná další nabídka není, všechno jsme vyzkoušeli, máte měsíc, máte 2 a naschledanou. A někteří z nich přijdou za Kavkou a říkají mu to a on jim něco povídá, tak se tak spolu bavějí a ti lidé třeba žijou ještě 5 let, 10 let, 20 let. Ta jeho tchyně už žije 22 let takhle po té, co měla být mrtvá. Je to tam docela hezký, jenom taková odbočka, když ta tchyně řekla své ošetřující lékařce, že už na příští chemoterapii nepřijde, tak ona na ní volala, zemřete! Zemřete! A ona řekla, nezemřu a odešla. A nezemřela. A když tam za 2 roky šla pro nějaké lékařské potvrzení, tak ta paní primářka křičela na tu doktorku, s tou paní se nebavte, odmítá spolupracovat. Jinými slovy, nezemřela. Odmítá spolupracovat. Tak tadle ten Láďa Kavka včera mluvil o tom, že i někteří indiáni v Amazonii trpí rakovinou plic v souvislosti s tím, že pracují v lesích, které kácí. A Ondra Smejkal nedávno mě vyprávěl, že kanadští dřevorubci, kteří se pohybují v nejzdravějším prostředí, tedy v lese, trpí nemocemi plic. A je to proto, protože stromy, když jsou ohrožené, dokážou vydávat vlastně jedovaté výpary. Rostliny, stromy, květiny, ve chvíli, kdy jsou ohrožené, třeba nějakým hmyzem, který by to plošně likvidoval, nebo lidmi, což je podobný hmyz, který plošně likviduje, tak ty rostliny dovedou buď to se stát nechutnými, nebo se dokonce stát jedovatými, nebo dokážou začít vydávat výpary, které jsou odporné k tomu hmyzu, anebo těm lidem. A je to taková odpověď toho prostoru inteligentního na naši nepozornost, na ty momenty, kdy vstupujeme do prostoru nepozorně, neomaleně, nešetrně, no a prostor nám dá nějakou odpověď. Odpoví. Z některé úrovně vědomí je to pohádka, z jiné úrovně vědomí je to zcela jasné jako facka. Jinak to být ani nemůže. A teďka přijde chlapík, který vám bude vyprávět jeden z takových příběhů, které se týkají přesně toho, že z některé úrovně vědomí je to úplný nesmysl, nedá se tomu věřit, řekne se, že to je pohádka nebo podvod,
A z jiné úrovně vědomí je to ohromná naděje a šance pro každého z nás, abychom si mohli uvědomit, jak tím postupováním úrovněmi vědomí můžeme úplně přeměňovat svůj život. Nejenom svůj, ale život toho prostoru, protože konec konců my nejsme nic jiného než galaxie, která se opřela o naši kůži a touto hustotou vytvořila jakoby toho jedince. Každý z nás je zde sedící galaxie, která se jenom opřela o ten prostor kůže. Takže jednotlivé galaxie, vítejte na tomto festivalu a přivítejte, prosím, spolu s námi pana Klemence Kubiho. Už jede! Es war Mai. Byl květen. 1981. Rok 1981. Es war warm. Bylo teplo. Aber das Wetter war zwischen Sonne und Regen. Ale počasí se měnilo, bylo slunko i déšť. Ich hatte eine Gastwirtschaft, eine Kneipe. Měl jsem pohostinství, hospodu. Aber an diesem Tag hatte ich Ruhetag. Ale tento den jsem měl zavřeno. Normal habe ich am Abend 200 Biere gezapft. Normálně jsem čepoval každý den, když jsem měl otevřeno 200 piv. Und vielleicht zwei Packungen Zigaretten passiv geraucht. A pasivně jsem spolu kouřil možná dva balíčky cigaret. Weil es gab noch kein Rauchverbot in Deutschland. Protože tehdy ještě v Německu neexistoval zákaz kouření. Und ich hatte Besuch von einem guten Freund. Navštívil mě dobrý přítel. Und ich habe ihm gesagt, ich möchte nicht so weiterleben. A já jsem mu řekl, já bych nechtěl žít takhle dál. Ich hatte im Jahr vorher oder zwei Jahre vorher die Partei, die Grüne Partei in Deutschland gegründet. Rok či dva roky před tímto dnem jsem založil stranu zelených v Německu. Und wir waren sehr erfolgreich. Wir waren sofort im Parlament mit 6 Abgeordneten. Byli jsme velice úspěšní, okamžitě jsme se dostali do parlamentu, měli jsme tam 6 poslanců. Und ich dachte, vielleicht werde ich Politiker. A já jsem si tenkrát myslel, že se možná stanu politikem. Und kaum hatten wir dieses bisschen Macht bekommen von den Wählern. A jakmile jsme dostali trošku té moci díky voličům, gingen die internen Kämpfe, die Intrigen gegeneinander los. Začaly vnitřní intriky a boje. Und alle unsere Ideale von einer neuen Gesellschaft sind an dem Charakter der Menschen gescheitert. A všechny naše ideály o lepší společnosti ztroskotaly na charakteru lidí. Und nachdem ich diese Partei 5 Jahre versucht ins Leben zu rufen, a poté, co jsem se pokoušel 5 let postavit na nohy tuto stranu, habe ich mich im Februar 1981 davon wieder verabschiedet. Jsem se od této strany rozloučil v únoru v roce 1981. Und habe diese Gastwirtschaft mit meiner Frau betrieben. A provozoval jsem toto pohostinství, tento hostinec spolu s mou ženou. Wir haben dieses Haus gekauft, in dem diese Wirtschaft betrieben wurde. Koupili jsme ten hostinec. Ich habe einen Kredit von der Bank bekommen. Dostal jsem úvěr od banky. Ich habe von meiner Mutter Geld bekommen und ihr versprochen,
dass ich das Haus so ausbaue, dass sie darin alt werden kann. Dostal jsem na to taky peníze od maminky, slíbil jsem jí, že ten hostinec rozšířím takovým způsobem, aby v něm mohla ona zestárnout. Ich hatte die Verantwortung für drei Kinder, die meine Frau mitgebracht hat, übernommen. Převzal jsem odpovědnost za tři děti, které přivedla do manželství má žena. Und es ging uns gut. Dařilo se nám dobře. Eigentlich war das Leben wunderbar. Viele Leute haben uns beneidet. Vlastně byl život krásný a mnoho lidí nám závidělo. Aber meine Seele war ohne Orientierung. Ale moje duše byla jaksi bez orientace. Und mein Freund sagte, pack einen Koffer und mach Urlaub, fahr weg. Můj přítel řekl, tak se zbal a odjeď. Ich dachte, das geht nicht. Já jsem si myslel, že to není možné. Ich habe so viele Versprechungen abgegeben. Že jsem toho tolik nasliboval. Ich kann nicht einfach aus meinem Leben aussteigen. Že prostě nemohu z tohoto života vystoupit. Ich muss diese Existenz leben, durchstehen. Že musím prostě nějakým způsobem přestát tento způsob existence. Dann hat er gesagt, okay, dann wünsche ich dir einen guten Abend. On řekl, okay, no tak to ti přeju hezký večer. Und am Abend lag ich im Bett und es war sehr warm. Večer jsem ležel v posteli a bylo velmi teplo. Das Haus steht am Hang. Můj dům stojí na takovém svahu. Und ich habe mir den Dachboden ausgebaut als mein Studio. A já jsem si na půdě zřídil své studio. Und als es dunkel wurde, dachte ich, ich kann nicht schlafen, ich gehe nicht ins Bett, ich gehe in den Garten spazieren. A když se setmělo, řekl jsem si, stejně neusnu, když je takové horko, půjdu se projít do zahrady. Und ich konnte über das Dach nach hinten gehen und dort war das Dach nur einen Meter über dem Boden. A mohl jsem projít přes to své podkroví a na druhé straně ta střecha byla vzdálena pouze metr od země. Und von dort konnte ich in den Garten springen. A odtud jsem už mohl skočit do zahrady. Und brauchte nicht drei Treppen runterlaufen und drüben wieder außen hoch in den Garten. Es war der Shortcut, der kurze Weg. A nemusel jsem se běhnout tři patra, jako by to bylo bývalo nutné z druhé strany toho domu. Chtěl jsem zvolit tu kratší cestu. Und wie ich da im Fenster stehe und denke, okay, ich merkte, es ist ein bisschen feucht. A jak jsem tam stála tak v tom okně, všiml jsem si, že je trochu vlhko. Die Dachziegeln waren so ein bisschen glitschig. Střešní tašky tak trochu klouzaly. Und ich denke, es könnte gefährlich sein, jetzt zu laufen, oder ich gehe unten herum. Řekl jsem si, že by bylo možná nebezpečné vzít to tou zkratkou, jestli bych to neměla raději obejít. Ich sah, Vollmond kommt. Viděl jsem, že na nebi je úplněk. Und ich sehe die Wolken an dem Mond vorbei fliegen. A viděl jsem, jak přes měsíc plynuly mraky. Und in dem Moment rutsche ich aus. A v tom okamžiku jsem sklouzl. Und ich habe noch 3 Meter bis zu der Kante von dem Haus. Měl jsem ještě 3 metry ke hraně domu. Und ich denke, vielleicht gibt es dort eine Dachrinne, wo ich mich festhalten kann. A doufal jsem, že tam bude snad nějaký okap, kterého bych se mohl chytit. Aber ich bin zu weit rechts gerutscht. Ale uklouzl jsem příliš daleko doprava. Und da ging es 15 Meter hinunter. A spadl jsem 15 metrů dolů. Und die Straße, die Asphaltstraße war noch unter dem Keller. A asfaltová silnice byla ještě pod sklepem. Und dann fällst du 10 Meter. Takže padáš 10 metrů. Und in diesen 10 Meter siehst du dein ganzes Leben. A v těchto 10 metrech vidíš celý svůj život. Und dann schlägst du auf den Boden auf. A pak dopadneš na zem. Ich war nicht bewusstlos.
Nebyl jsem v bezvědomí. Es war nur ein Schmerz, war so groß, wie man sich das nicht vorstellen kann. Byla to jenom nepopsatelná, nepředstavitelná bolest. Und das erste, was ich gedacht habe, a první, co jsem si pomyslel, ich bin in Westdeutschland aufgewachsen. Já jsem vyrůstal v západním Německu. Wir hatten Religionsunterricht in der Schule. A měli jsme ve škole náboženství. Und da haben sie gesprochen von dem Fegefeuer. Kde hovořili o očistci. Ich hatte im Unterricht, ich war so 12, 13 Jahre alt. Mě bylo tenkrát tak 12, 13 let. Die Religionslehrerin gefragt, wann kommt das Fegefeuer, vor dem Tod oder nach dem Tod? A já jsem se ptal učitelky náboženství, kdy nastane ten očistec, před smrtí anebo po smrti. Sie sagte nach dem Tod. A ona mi řekla po smrti. Da sagte ich dann, kümmert mich das nicht, weil dann bin ich sowieso tot. Já jsem řekl, no tak to je mi úplně fuk, protože pak budu stejně mrtvý. Sagt nein, das wirst du erleben. A ona mi řekla, ne, to zažiješ. Ich sagte, also bin ich dann doch nicht tot. A já jsem řekl, no když to zažiju, tak tedy nebudu mrtvý. Was ist jetzt? Gibt es, erlebe ich nach dem Tod ein Fegefeuer oder ist es aus? Tak jak je to? Zažije ten očistec po smrti, anebo už bude konec? Sie sagte, wenn du so weiter fragst, kommst du sowieso ins Fegefeuer. A ona mi řekla, když se budeš takhle ptát, tak se stejně do toho očistce dostaneš. Und dadurch, dass wir uns nie einigen konnten, ob man jetzt weiterlebt oder nicht weiterlebt. A tím, že jsme se nemohli shodnout na tom, zda člověk po smrti žije nebo nežije. Habe ich zwei Tage vor der Konfirmation. Tak jsem dva dny před konfirmací, před věřmováním. Meine Mutter aus dem Internat angerufen. Zatelefonoval své mamince z internátu. Ich komme nicht am Wochenende zu meiner Konfirmation. A oznámil jsem jí, že nepřijedu na to věřmování. Ich kann das nicht machen nur wegen der Geschenke. Že tomu nemohu prostě udělat jenom proto, abych dostal dárky, které se při této příležitosti dávají. Weil ich soll etwas konfirmieren, etwas bestätigen. Protože kdybych se účastnil této konfirmace neboli věřmování, konfirmování znamená také potvrzení. Potvrdil bych tedy něco. Was ich nicht bestätigen kann, weil ich weiß nicht, lebe ich jetzt weiter oder lebe ich nicht weiter. Co nejsem schopen potvrdit, protože jsem prostě nevěděl, jestli budu žít nebo nebudu žít. Und wie ich diesen Schmerz erlebe, a v tom okamžiku, kdy jsem prožíval tuto bolest, habe ich gedacht, oh, sie hat recht gehabt. Řekl jsem si, ta učitelka měla pravdu. Dieser Schmerz jetzt tato kann bolest, nur das Fegefeuer sein. Tato bolest teď může být pouze ten očistec. Also bin ich jetzt tot. Takže teď jsem mrtvý. Aha, habe ich gedacht, also die Gedanken gehen weiter, auch wenn man tot ist. A pak jsem si řekl, aha, takže i když je člověk mrtvý, tak stále myslí dál, stále má myšlenky. Wie findet man heraus, wenn man gestorben ist, ob man gestorben ist? Jak se vlastně zjistí, když člověk zemře, že zemřel? Ich habe gedacht, ich rufe jemand. Já jsem si řekl, zavolám někoho. Wenn die sagen, da liegt ein Toter, dann weiß ich, dass ich tot bin. A když řeknou, tam leží mrtvý muž na té cestě, tak budu vědět, že jsem mrtvý. Also habe ich geschrien. Takže jsem křičel. Aber man kann sich auch einbilden, dass man schreit. Ich habe schon im Traum auch geschrien und niemand hat es gehört. Člověk si ale někdy myslí, že křičí a nikdo to neslyší. Aber plötzlich gehen die Lichter bei meinen Nachbarn an. Najednou se rozsvítila světla u mých sousedů. Und mein Nachbar kommt. Es hat inzwischen richtig geregnet. A mezi tím, a přišel soused, mezi tím se rozpršelo. Und kommt und sagt, Clemens, was machst du da? A soused přišel a říkal, Clemensi, co tu děláš? Ich sag, ich bin vom Dach gefallen. A já jsem řekl, spadl jsem ze střechy. Und da sagt zu mir, von welchem Dach? A on mi řekl, z jaké střechy? Da wusste ich, ich lebe. Takže to jsem věděl, že žiju. Und dann haben sie gesagt, gut,
Dann tragen wir dich wieder ins Haus. Tak řekli, dobře, tak tě odneseme zpátky domů. Er hat seinen Sohn gerufen. Zavolal svého syna. Hat gesagt, komm, packen wir ihn. A řekl, pojď. Der eine hatte mich unter den Armen genommen. Popadneme ho. Jeden der andere unter den Knien. Pod paží, druhý pod koleny. Und dann haben sie mich wie so einen Sack die Treppen wieder hinaufgetragen in die Küche. A jako pytel mě odnesli po schodech do kuchyně. Später hat mir der Chefarzt gesagt, později mi primář řekl, wenn Sie bis diesem Moment noch nicht querschnittsgelähmt waren, pakliže jste do tohoto okamžiku ještě nebyl obrněn, ne, promiňte, nebyl ochromen, dann durch diesen Transport. Pak vás naprosto ochromila ta přeprava nebo to přenesení. Wobei ich mache denen keinen Vorwurf. Ale já nikomu nic nevyčítám. Die Nachbarn, sie haben das Beste getan, was sie wussten. Protože sousedi udělali to nejlepší, co mohli. Und dann haben sie die Krankentransport angerufen und zavolali sanitku. Und dann wurde ich mit dem Krankenwagen zu einem Hubschrauber gefahren. Erstmal in eine andere Klinik gefahren. A promiňte, nejdřív mě odvezli do nějaké jiné kliniky. Und dann machen sie den Test und sagen, ja, sie sind querschnittsgelähmt. Kde udělali testy a řekli mi, že jsem ochrnul. Ab hier ist alles tot. Od pasu dolů, že vše odumřelo. Sie haben diesen Wirbel zerbrochen. Řekli mi, že mám zlomený tady dole obratel. Und dann kommt die Frage, haben Sie Angehörige? A pak přijde otázka, máte rodinné příslušníky? Ich habe 4 Geschwister und Eltern. Já mám 4 sourozence, rodiče. Und ich dachte, es ist nicht gut, wenn man ihnen sagt, ich bin querschnittsgelähmt, also nur mein jüngerer Bruder. Er kann das ertragen. Já jsem si myslel, že by nebylo dobré jim říci, že jsem ochrnul, a domníval jsem se, že by se to dalo říct pouze mému mladšímu bratrovi. Und er war sehr gut, er hat sofort in Deutschland telefoniert. Es gab noch kein Internet. On zareagoval velice dobře, tenkrát ještě neexistoval internet, tak všude telefonoval. Und hat herausgefunden, dass die beste Querschnittsklinik 1981 in Heidelberg war. A zjistil, že nejlepší klinika na léčení ochrnutí je v Heidelbergu. Und der Chefarzt hat gesagt, er kann kommen zu mir, aber nur mit dem Hubschrauber, weil wenn man ihn noch einmal 350 Kilometer über die Landstraße rüttelt, dann ist noch mehr kaputt. A primář řekl, že mě přijme, ale že mě musí transport dopravit vrtulníkem, protože kdyby mě museli dopravit 350 kilometrů po silnici, tak by mě to zničilo ještě víc. Er hat telefoniert, Rote Kreuz, Automobilclub, niemand hatte einen Hubschrauber. A můj bratr telefonoval záchranné službě, autoklubu, a nemohl nikde vrtulník sehnat. Und dann fiel ihm ein, jemand hat ganz viele Hubschrauber. A pak ho napadlo, že někdo má hodně vrtulníků. Das ist die Armee. A to je armáda. Und hat angerufen bei der Armee und die haben ihn verbunden mit einem Hubschrauber Stützpunkt, also zavolal na nějaké místo armády a ti ho spojili s místem, kde byly umístěny vrtulníky. Und da kam ein Offizier ans Telefon. A k telefonu přišel důstojník. Er hat gesagt, Sie haben großes Glück. Který řekl, máte velké štěstí. Weil im Moment beginnt bei uns eine Übung. Protože v současné době u nás začíná cvičení. Wie man verwundete Kameraden hinter der Front birgt. Jak je možno zachraňovat zraněné kamarády. Mein Bruder hat gesagt, ist egal, was Sie machen, Hauptsache Sie fliegen. Můj bratr řekl, to je jedno, co děláte, důležité je, abyste přiletěli. Ich bekam die Nachricht, du wirst verlegt von
Ein Hubschrauber ist unterwegs. Bylo mi řečeno, že pro mě tedy letí vrtulník. Und ich lieg da und plötzlich ta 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 ta. Ja, kommt. Jsem ležel a slyšel jsem ten zvuk blížícího se vrtulníku. Kommt der Hubschrauber. Ich dachte, er fliegt beim Fenster herein, so hat sich das angehört. No, já jsem měl pocit, že letí přímo u sanitky, tak to bylo takový pocit jsem z toho měl. Weil von seiner Übung war er bereits in Feindesland. Protože díky cvičení, které bylo, oni vlastně předstírali, že jsou za frontou a že už jsou v zemi nepřítel. Und er musste, ist zwischen Kiesweg und Rosenbeet ist er heruntergegangen. A musel tedy přistát vedle Štěrkové cesty. Und es hat ein paar Minuten gedauert. A trvalo několik minut. Dann ging bei mir die Tür vom Krankenzimmer auf. Když se otevřely dveře. Und der erste kommt herein mit Helm, Stiefel und Maschinenpistole. A první voják přišel, vlezl do té sanitky, měl helmu, byl v tom vojenském munduru a v ruce držel pistoli. Und sagt, da liegt er. A řekl, tady leží. Und dann kommt der Commander und sagt, sind Sie Herr Kubi? A pak přišel velitel a říkal, jste pan Kubi? Sag ich ja. A já jsem řekl, ano. Sagt er, das ist nur eine Übung. A on řekl, to je jenom cvičení. Dann kamen zwei mit einer Bahre und haben mich herausgetragen in den Hubschrauber. Potom mě tedy ta četa nebo ti vojáci odnesli und do vrtulníku. Der Hubschrauber musste durch eine Gewitter fliegen. A vrtulník musel proletět bouří. Und in dem Gewitter hat es den Hubschrauber so geschüttelt. A v té bouři se ten vrtulník tak třásl, dass ich dachte, jetzt stürzen wir ab. Jsem se domníval, že musíme spadnout. Und in diesem Moment bekam ich so eine Angst vom Tod. A v tomto okamžiku jsem dostal tak strašlivý strach ze smrti. Die war noch größer als querschnittsgelähmt zu sein. Který byl ještě větší než ta skutečnost, že mi řekli, že jsem ochrnutý. Und durch die Todesangst. A prostřednictvím tohoto strachu konnte ich zum ersten Mal sagen, smrtelného strachu jsem poprvé mohl říci, ich ändere mein Leben komplett. Naprosto změním svůj život. Ich sage meiner Mutter, ich baue das Haus nicht aus. Řeknu matce, že ten dům nerozšířím. Sie muss woanders alt werden. Že musí zestárnout někde jinde. Ich sage der Bank, ich kann die Kredite nicht zurückzahlen. Řeknu bance, že nemohu splatit úvěr. Wir müssen das Haus verkaufen. Že budeme muset prodat ten dům. Ich sage, dass diese Gastwirtschaft, ich werde nicht weiter 200 Biere am Abend zapfen. Už nebudu čepovat v tomto hostinci 200 piv. Ich werde mein Leben komplett ändern. Kompletně změním svůj život. Aber ich hatte diesen Mut, das zu sagen, nur weil ich dachte, ich sterb sowieso. Ale tuto odvahu k tomu, že jsem chtěl všechno změnit, jsem dostal jenom proto, že jsem se domníval, že stejně zemřu. Weil vorher war ich immer so feige, dass ich mich nie getraut hätte, mein Leben zu ändern. Protože předtím jsem byl vždycky tak zbabělý, že jsem si netroufl změnit život. Ich hätte immer gedacht, ja, die Existenz geht so weiter und man muss auf der Schiene bleiben. Vždycky jsem vycházel z toho, že člověk musí prostě existovat stejným způsobem dál a zůstat v té zajeté koleji. Aber ich hatte einen sehr guten Pilot. Ale měl jsem velice dobrého pilota. Er hat mich in die Klinik gebracht. Který mě dopravil do klinik, na kliniku. Und jetzt hatte ich ein Problem. A teď jsem měl problém. Weil ich habe gesagt, ich ändere mein Leben, aber bin nicht tot. Protože jsem si slíbil, že změním život, ale neumřel jsem. Oh. Jetzt musste ich jedem erklären, ich bin zwar querschnittsgelähmt, aber ich werde nicht mehr so weiterleben wie bisher. A teď jsem musel všem vysvětlovat, že jsem sice ochrnul, ale přesto nechci žít v té koli, v jaké jsem žil. Und nachdem ich allen Menschen erzählt habe, ich werde nicht mehr so leben wie vorher. A poté, co jsem všem řekl, že už nechci žít tak, jak jsem žil předtím. Das erste gespürt in dem linken Bein. Začal jsem poprvé cítit lehce, cítit levou nohu. Ein ganz kleines Gefühl. Byl to jenom takový lehký záchvěv. Weil links ist die Vergangenheit.
Protože vlevo je minulost. Und ich wusste, die Vergangenheit werde ich nie wieder so fortsetzen, wie sie gewesen war. A věděl jsem, že v této minulosti už nechci pokračovat tak, jak byla. Aber ich wusste nicht, wofür will ich gesund werden. Ale nevěděl jsem, pro co se chci uzdravit. Weil jede Heilung ist davon abhängig, ob ich meine Vergangenheit reguliere. Protože každé léčení závisí na tom, zda jsem schopen vyrovnat se či zpracovat a eine Idee habe, wofür möchte ich gesund werden. Změnit svou minulost a uvědomit si, proč a pro co se chci uzdravit. Wenn man nicht weiß, wofür man gesund werden möchte, když člověk neví, proč by se chtěl uzdravit, dann fehlt die Energie für die Heilung. Ta nezbytná energie pro vyléčení. Weil so dramatisch wie die Diagnose ist, protože ať je diagnoza jakkoliv dramatická, so dramatisch muss die Lebensveränderung sein, damit Heilung geschieht. Tak dramatická musí být změna života, aby k vyléčení došlo. Wir haben jede Krankheit nur für diesen Zweck, dass sie uns zeigt, wohin wir uns entwickeln sollen. Každou nemoc dostaneme proto, aby nám ukázala, jakým směrem se máme ubírat. Es gibt keine Krankheit, die sozusagen aus Zufall passiert. Žádná nemoc nepřichází náhodou. Nicht einmal eine Erkältung. Ani nachlazení. Nicht einmal ein Fuß, den ich mir verstaucht habe. Ani když si vymkneme kotník. Aber ich wusste nicht, wofür soll ich gesund werden. Ale já jsem tenkrát nevěděl, proč a pro co se mám uzdravit. Ich wollte nicht mehr diese Gastwirtschaft machen. Už jsem prostě nechtěl provozovat ten hostinec. Ich wollte nicht Politik machen. Už jsem nechtěl jít do politiky. Ich wollte Filme machen. Chtěl jsem dělat filmy. Aber ich habe keine Basis gehabt dafür. Ale neměl jsem k tomu žádnou základnu. Also lag ich in der Klinik 2-3 Monate. Takže jsem 2-3 měsíce ležel na klinice. Und alle Ärzte haben gesagt, er läuft nie wieder. A všichni lékaři říkali, ten už nikdy nebude chodit. Das ist eine komplette Querschnitt. Je to kompletní příčné ochrnutí. Und ich dachte, wofür könnte man gesund werden? A já jsem si říkal, pro co bych se mohl uzdravit? Und ich hatte keine Idee. Neměl jsem potuchy. Weil wenn man das Alte weiterleben will, dann gibt es nicht die Energie für etwas Neues. Protože když člověk chce žít tak, jak žil, nemá energii pro něco nového. Und dann dachte ich, ich möchte etwas ganz Neues leben. A pak jsem si řekl, chtěl bych žít něco úplně nového. Aber was könnte das sein? Co by to mohlo být? Weil es ist egal, ob ich jetzt links denke oder rechts denke, es ist alles dasselbe Spiel. Protože ať už myslím nalevo nebo napravo, pořád je to stejná hra. Und ob ich diesen Beruf oder jenen Beruf mache, es ist immer dasselbe Bewusstsein. A dělám-li tuto profesi nebo onu profesi, stále je to stejné vědomí. Und da bekam ich eine Idee. A dostal jsem nápad. Wie kann ich neues Bewusstsein kennenlernen? Jak mohu poznat nové vědomí? Und ich habe gedacht, das müssen Menschen sein, die leben anders als wir. A řekl jsem si, mohu to poznat tam, kde žijí lidé jinak než my. Und ich habe 5 Kriterien gefunden, wie kann ein Leben anders sein als das von uns. A přišel jsem na 5 kritérií, která pro mě znamenala, že život může být jiný než ten náš. Der erste Kriterium war, die Menschen haben keinen Strom, keine Elektrizität. První kritérium bylo, že lidé, které chci navštívit, nebudou mít žádný elektrický proud. Sie haben keine Straßen. Žádné silnice. Sie haben kein weißes Mehl. Žádnou bílou mouku. Sie haben keinen Zucker. Žádný cukr. Und sie kennen keine Touristen. A nebudou znát žádné turisty. Und meine Ratio hat sofort gesagt, das gibt es nicht mehr. A můj rozum řekl, no něco takového už neexistuje. Das ist eine neue Illusion von dir. To je tvoje další iluze.
Ja, was tun? Co dělat? 24 Stunden später. O 24 hodin později. Kommt ein Freund in die Klinik. Mě přišel navštívit přítel. Ich sag, wo kommst du her? Já jsem mu říkal, odkud ses vrátil, odkud přicházíš. Er war mit seinem Rucksack 2 Monate in Asien. On byl se svým ruksakem 2 měsíce, baťohem, pardon, 2 měsíce v Indii. Ich sag, Fritz, ich habe eine Idee. A já jsem mu řekl, Fritzi, mám takový nápad. Ich möchte Menschen kennenlernen, die keine Straßen, keine Elektrizität, alle diese 5 Bedingungen erfüllen. Chtěl bych poznat zemi, kde žijí lidé, kteří žijí bez těch 5 kritérií, která jsem vám řekl. Und er sagte, kenn ich. A on řekl, takovou zemi znám. Ich sag, wo kennst du das? Já jsem řekl, kde? Er sagte in Ladakh. A on řekl v Ladaku. Kannst du das buchstabieren, Ladakh? Noch nie gehört? Já jsem říkal, můžeš mi to ještě jednou říci? Já neznám, nic jsem takového neslyšel ještě. Er sagt, das ist ein Land oberhalb von 4000 Meter Höhe zwischen Pakistan, China und Indien. On mi řekl, to je země ve výšce nad 4000 metrů mezi Pakistanem, Čínou a Indií. Ich sag, kannst du mir versprechen, dass diese 5 Kriterien dort in Ladakh erfüllt sind? A já jsem mu řekl, můžeš mi slíbit, že skutečně těch 5 kritérií v Ladaku je splněno? Ich sagte, ja, kein Problem. On řekl, das ano, ist so. Je to tak. Es gibt dort. Mein ganzer Körper hat so geschüttelt. Já jsem se začal třást na celém těle. Ich habe gesagt, geh, das halte ich nicht aus. A řekl jsem, jdi, to nevydržím. Er schaut mich an und sagt, hast du ein Problem? On se na mě podíval a řekl, co se děje, máš problém? Ich habe gestern noch gedacht, das ist eine Illusion und du sagst mir nein, das ist keine Illusion. A já jsem řekl, já jsem si do včerejška myslel, že je to iluze a najednou vidím, že to iluze není. Ich sag, würdest du mich da hinaufbringen? A já jsem se ptal, zda by mě tam vynesl. Dann schaut er so auf meine Unterleib. On se podíval na dolní část mého těla. Und sagst, mit einem Rollstuhl kommst du da nicht hinauf. A řekl mi, na tvém invalidním vozíku se tam nedostaneš. Boah, und ich dachte, okay. Und am nächsten Tag, in der Früh, um 9 Uhr, já jsem si řekl, dobře. Als ich aufwachte, hat sich der erste Zeh rechts ist die Zukunft, links ist die Vergangenheit, rechts hat sich der rechte Zeh bewegt. Druhý den ráno, když jsem se probudil v 9 hodin, tak se začal hýbat so palec. So ganz wenig. Jenom trošičku. Palec mé pravé nohy. V pravé, protože vlevo je minulost a v pravu je budoucnost. Ich habe sofort die Pflege gerufen, habe gesagt, geh an mein Zeh, pass auf, was passiert. Okamžitě jsem zavolal sestru, abych jí abych to ukázal. 1, 2, 3. Řekl jsem 1, 2, 3. Nein. Weißt du, das haben wir so oft. Jeder Querschnittsgelähmte träumt davon, dass sein Fuß wieder geht. A ona řekla, kde pak každý ochrnutý člověk sní o tom, že zase začne se hýbat. Ich sag, no, da war was, da ist etwas Neues. A já jsem řekl, ne, tam se stalo něco nového. Und ich habe gewartet, bis der nächste Schichtwechsel ist. Čekal jsem, až se vystřídala směna. Hab die nächste Pflege gerufen, hab gesagt, halt mal deine Hand auf meinen Zeh. A požádal jsem sestru, aby přidržela ruku na mém prstu. Und jetzt nochmal. 1, 2, 3. A znovu. 1, 2, 3. Ich habe etwas gespürt. A ona řekla, něco jsem pocítila. Nach einer Woche konnte ich den Fuß so bewegen. A po týdnu jsem tak trochu tím palcem hýbal. Dann haben sie den Stationsarzt gerufen. Zavolali lékaře. Haben gesagt, beim Kubi passiert etwas. A řekli, u Kubiho se něco děje. Er kommt zur Visite. Lékař přišel na vizitu. Macht die Decke auf, sagte, Fuß bewegen. Schrnul ze mě peřinu a řekl, pohni prstem. Ich mach so. Udělal jsem takhle. Er macht die Decke zu. On mě zase přikryl. Und sagt, spastisch. A řekl, to je spastické.
40 Ärzte sagen, du kannst nicht laufen. 40 lékařů řeklo, že nebudu moci chodit. Aber ich wollte nach Ladakh. Ale já jsem chtěl do toho Ladaku. Ich hatte keine Ahnung von Ladakh. Vůbec jsem neměl tušení o této zemi. Aber das war eine neue Perspektive. Ale byla to pro mě nová perspektiva. Und wenn du keine Perspektive hast, um gesund zu werden, wirst du nie gesund. Nemáš-li perspektivu, kam a co chceš dělat, nikdy se neuzdravíš. Es hat noch 7 Monate gedauert. Trvalo to ještě 7 měsíců. Bis ich so aus dem Rollstuhl herauskam. Až jsem se takovýmto způsobem dostal z Und dann so langsam bin ich so hochgekommen. Pomalu jsem se dostal nahoru. A zase jsem spadl. Und dann habe ich wieder probiert so. Pak jsem to zase znovu zkoušel. Und dann bist du so nejdřív und du denkst nur Ladakh. Chodil takhle a pořád jsem si říkal Ladakh. Und dann stehst du so und dann müssen sie dich halten und sie sagen, jetzt geh, das geht nicht. Jsem se a něco mi říkalo, nejde to, tak jsem zase spadl. Und du bist jedes Mal völlig fertig. Pokaždé jsem byl úplně zničený. Und du bist schwitzt. Potíš se. Und dann willst du wieder und sagst, heute probiere ich einen Schritt. Und ještě dann gehst krok, du uděláš aspoň krok. Und dann gehst du, ja. Boah, das ist so wie ein Erdbeben. A to je jako kdyby se stalo zemětřesení. Aber es geht nicht so. Ale nejde to takhle nahoru. Hned. Es geht so. Vždycky to jde takhle. Und du sitzt wieder da und sagst, die haben recht, du wirst nie laufen. A zase chvíli sedíš a říkáš es si, war nur eine Illusion. Oni mají pravdu, stejně nikdy nebudeš chodit, to byla jenom tvoje iluze. Und dann gehst du immer weiter und immer. Und nach einem Jahr a po roce hast du noch so ein Stahlkorsett. Máš ještě takový ocelový korzet. Und du kannst so laufen. A můžeš chodit tímto způsobem. So. Sie sagen, okay, Sie können aus der Klinik gehen. A oni mi řekli, dobře, můžete opustit kliniku. Und ich gehe am letzten Tag in das Arztzimmer. Poslední den jdu do lékařské ordinace. Und möchte mich bedanken. A chci poděkovat. Für dieses Jahr. Ein Jahr in diesem Zimmer. Za tento rok strávil jsem tam rok v jednom pokoji. Ich hatte eine fantastische Pflege. Skutečně se o mě nádherně fantasticky starali. Weil die ersten 3 Monate konnte ich ja mich nicht bewegen. Ich lag immer nur. Protože první 3 měsíce jsem se nemohl hýbat, jenom jsem prostě ležel. Und da hatten sie so ein Spezialbett. A tam bylo takové speciální zařízení na posteli. Das kam alle paar Stunden von oben. Každých několik hodin to zařízení sjelo. Und dann haben sie gesagt, Clemens, halt mal die Luft an. Řekli mi, Clemens, nadechni se. Und dann wurde ich wieder gewendet. A obrátili celé to lůžko i se mnou. Damit man sich nicht wund liegt. Abych neměl proleženiny. Und dann liegst du wieder auf 4 Stunden auf so 2 Riemen. Pak zase ležíš 4 hodiny na takovém zařízení. Und es passiert nichts. A nic se neděje. Du kannst sagen, habt ihr was zu lesen? Můžeš říct, máte dann, tady něco ke čtení? Dann sagen die, willst du eine Zeitung oder willst du ein Buch? Mě se ptají, jestli chceš časopis. So, ja, dann geben die ein Buch. Přinesou knihu. Aber dann haben diese Krankenschwestern und Pfleger, die haben so einen toughen Job. Ale die haben keine Zeit zu kommen. Nemocniční personál nemá tolik času, aby tam zůstal. Die haben keine Zeit zum Umblättern. A obracel stránky v knize. Also liegst du 4 Stunden auf 2 Seiten. Takže ležíš 4 hodiny a vidíš ty 2 stránky. Das ist nicht, das bringt nichts. Což je na nic. Und dann wenden wieder und dann guckst du wieder hoch. Pak tě zase obrátí a ty se zase díváš nahoru. Und ich habe gewusst, dieses Treatment, diese Behandlung. A věděl jsem, že tento způsob, jak se mnou nakládali, das war mein Glück. Že to bylo moje štěstí. Weil das war, ich nenne das heute eine Zwangsmeditation. Protože dnes to nazývám vnucenou meditací. Weil wenn du in Meditation bist, protože když jsi ve stavu meditace, dann geht deine Gehirnfrequenz herunter. Snižují se mozkové frekvence unterhalb von 15 Hz. Pod 15 Hz.
Man kann das messen. Lze to změřit. Jetzt, wenn man jetzt messen würde, was ich jetzt im Moment, hat mein Gehirn vielleicht 20 Hertz, 22 Hertz. Kdyby mě měřili teď, mám mozkovou frekvenci takových 20 možná herců. Aber wenn wir die Frequenz senken, unterhalb von 15 Hertz, ale snížíme-li tuto frekvenci pod 15 Hertz, dann geht die Aktivität von der linken Gehirnhälfte in die rechte Gehirnhälfte. Přechází aktivita z levé části mozku do pravé části mozku. Das heißt, du kommst von deiner Ratio in deine Intuition. To znamená, že se dostaneš z oblasti rozumu do oblasti intuice. Und in der Intuition bist du angekoppelt an deine Seele. A v intuici jsi spojen se svou duší. Die Seele ist etwas, ist sozusagen eine personalisierte Intuition. Duše je personalizovaná intuice. Und dadurch bist du angeschlossen an deine eigene Weisheit. A tím pádem jsi napojen na tvou vlastní moudrost. Und wenn du angeschlossen bist an deine Seele, a jsi-li napojen na svou duši, und nicht an dein Ego, a nikoliv na své ego, dann bekommst du eine Vision, máš vize, wofür du leben möchtest. Proč by si chtěl žít. Und jeder Mensch, der seine Lebensaufgabe, seine Vision lebt, a každý člověk, který žije svou vizi, ist ein gesunder Mensch. Je zdravý člověk. Ich habe noch nie jemand getroffen, ještě nikdy jsem nepotkal někoho, der seine Lebensaufgabe lebt und krank ist. Který žije podle úlohy, kterou se domnívá, že má v životě a který by byl nemocen. Und meine Lebensaufgabe, a mou životní úlohou, ich wollte unzivilisierte Menschen kennenlernen. Bylo, já jsem se chtěl setkat s necivilizovanými lidmi. Und zwar in Ladakh. V Ladaku. Weil mein Freund gesagt hat, dort gibt es sie. Protože můj přítel mi řekl, že tam jsou. Aber bis ich das Geld hatte, bis ich die Visa hatte, bis ich die Kamera und die ganze Filmcrew hatte, es verging nach der Klinik noch über ein Jahr. Než jsem sehnal peníze, než jsem sehnal filmový štáb, než jsem dal všechno dohromady, proběhl zase více než rok. Und dann konnte ich nach Ladakh fahren. A pak jsem mohl odjet do Ladaku. Aber mein Freund, der mir der Guide sein wollte, ale přítel, který mě chtěl provázet, er hat nicht geglaubt, dass ich das schaffe. Nevěřil, že to dokážu. Und er war weg. A najednou nebyl. Das heißt, ich musste alleine nach Ladakh fahren. To znamená, že jsem musel odjet do Ladaku sám. Ohne Guide, ohne zu wissen, was dort, was, wo die unzivilisierten Menschen sind. Bez průvodce, aniž bych věděl, kde ti necivilizovaní lidé jsou. Und als ich dort gelandet bin, a když jsem tam přistál, habe ich die ersten Ladakis gesehen. A viděl první obyvatele Ladaku. Habe ich gefragt, seid ihr schon zivilisiert? Ptal jsem se, vy jste necivilizovaní? Sie haben mich komisch angeschaut. Oni se na mě tak divně podívali. Und dann habe ich gesagt, ja, ich will keinen Strom, keine Straßen, kein und so weiter. Já jsem řekl, ano, já nechci elektřinu, nechci bílou mouku, nechci silnice a tak dále. Das gibt es in Zanskar. Das ist eine Provinz von Ladakh. A oni řekli, to je v jedné provincii Ladaku. Hab ich gesagt, okay, dann fahren wir dahin. Já jsem řekl, dobře, tak tam pojedem. Ja, du kannst ersten 80 Kilometer kannst du mit Jeep, aber dann mit Yak und zu Fuß kannst du dann dahin aufgehen. Oni mi řekli, prvních 80 kilometrů můžeš jet Jeepem, pak na Jakové a pak musíš jít pěšky až nahoru. Dann hatten wir alles gepackt. Nach 5 Tagen Essen alles fertig, Zelte, alles was man für uns braucht für unsere Filmcrew. Takže jsme 5 dnů strávili přípravou toho, co všechno budeme potřebovat, celý und, náš filmový štáb. Und wir sind in Leh, das ist die Hauptstadt von Ladakh, losgefahren. Jeli jsme do Leh, což je hlavní město Ladaku. Und nach 10 Kilometer kommt das Militär und sagt stopp, ihr dürft nicht weiterfahren. A po 10 kilometrech přišla armáda, říkala, že už dále nesmíme jet. Ich habe gesagt, wieso? Wir haben ein Permit, wir dürfen. Ja, jsem říkala, jak to, vždyť my máme povolení. Und das Militär hat gesagt, die Straße ist gesperrt. A armáda řekla, silnice je zatarasená. Für den Dalai Lama. Pro Dalai Lamu.
Ich habe gesagt, wer ist Dalai Lama? No, já jsem řekl, kdo je Dalai Lama? Ich habe keine Ahnung. Vůbec jsem neměl potuchy. Ich wollte unzivilisierte Leute kennenlernen. Já jsem chtěl pouze poznat necivilizované lidi. Dann haben die gesagt, das ist unser Oberhaupt. A oni řekli, to je náš hlavní představitel. Also, Entschuldigung, wir sind Buddhisten. Řekli mi, vždyť, pardon, my jsme buddhisti. Ich habe gesagt, ja, das hat mir mein Freund nicht erzählt. Já jsem řekl, to mi můj přítel neřekl. Und also, dann hat mein Fahrer gesagt, hast du keine Geduld zu warten? A můj řidič mi řekl, nemáš trpělivost čekat? Bis der Dalai Lama vorbei ist, dann können wir fahren. Necháme projet Dalai Lamu a pak můžeme pokračovat. Er sagte, ich kenne mich hier aus, wir können über die Felder fahren. Řidič řekl, já se tady vyznám, můžeme jít přes pole. Habe ich gesagt, okay, fahr. Já jsem řekl, tak jo. Und da fahren wir so einen Berg herunter. A jeli jsme takhle z kopce dolů. Und es kommen so Büsche. Nám bylo takové křoví. Und wie wir durch die Büsche durchfahren mit unserem Jeep. A jak jsme tak projížděli tím křovím s naším fährt jeepem, der Konvoi vom Dalai Lama vorbei. Právě kolem nás projel konvoj Dalai Lamy. Ich sag, komm, fahr mit. Já jsem řekl, připoj se. Wir fahren 5 Minuten in diesem Konvoi, hinten Militär, vorne Militär, Hochsicherheitsstufe 1. Jedeme s tímto konvojem vepředu i vzadu armáda bezpečnostní stupeň číslo 1. Und wir mittendrin. A my uprostřed. Und plötzlich der ganze Konvoi stoppt. Najednou se celý ten konvoj zastavil. Und ich denke, jetzt gibt es Probleme. A já jsem si řekl, a teď nastane problém. Aber es kommt niemand. Ale nikdo nepřišel. Und wir, mein Fahrer sagt, schau mal da oben bei der Serpentine, der dritte Jeep. Das ist der weiße Jeep, da sitzt der Dalai Lama drin. A můj řidič řekl, podívej se tam nahoru, v tom třetím Jeepu od začátku té kolony sedí Dalai Lama. Sag ich, siehst du, was ich sehe? Sagt er, ja, bei dem Dalai Lama kommt eine riesen Wolke aus seinem Motor. A řekl, vidíš to, co vidím já, právě v tom vozu Dalai Lamy, z toho se vznášel takový oblak dýmu. Ich sagte, hat eine Panne. Já jsem řekl, má nehodu. Jetzt stehen wir schon wieder fest. Tak zase prostě trčíme v koloně. Sag, jetzt kommen wir nicht weg. Wir, hinten ist Militär, vorne ist Militär, wir kommen hier nicht mehr raus. A nedostaneme se ven, protože vepředu je armáda, vzadu je armáda. Dann habe ich gedacht, okay, dann schaue ich mir mal diesen Mann an. Já jsem si řekl, okay, no tak já se na toho chlapíka podívám. Und gehe an der ganzen Kolonne vorbei. Prošel jsem so, kolem celé té kolony. Bis ich an dem Dalai Lama Auto komme. Až jsem se dostal k vozu Dalai Lamy. Und sein Chauffeur und seine Bodyguards sind an der Quelle und suchen neues Wasser, um seinen Motorkühler aufzufüllen. A jeho řidiči a jeho bodyguardi prostě tam chtěli někde načepovat vodu, aby ji nalili do motoru. Und er sitzt alleine in seinem Jeep. Teda do chladiče. A on, Dalai Lama, sedí ve voze. Ja. Ich sag, good afternoon. A já říkám, dobré odpoledne. You are the Dalai Lama? Vy jste Dalai Lama? Er sagt, who are you? On řekl, kdo jste vy, nebo kdo jsi ty? Ich sag, ich bin Clemens Kubi aus Deutschland. Já jsem mu řekl, jsem Clemens Kubi z Německa. What are you doing here? Co tady děláš? Und jetzt, ich habe gedacht, das ist korrektes Englisch. A já jsem mu řekl, a myslel jsem si, že to říkám správnou angličtinou. Ich sage, I wanna shoot uncivilized people. Řekl jsem, chci střílet necivilizované lidi. Místo natáčet. Weil wenn man sagt filmen, sagt man schießen, shoot. Ne? Protože filmen. Ve filmovém jazyce shoot znamená natáčet. Und Dalai Lama lacht genauso wie Sie. A Dalai Lama se rozřechtal stejně tak jako vy. Er lacht, ihr kennt das Lachen, ne? Das Znáte ist richtig. Smích Dalai Lama. Ha, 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 ha. Er lacht so und sagt, da wäre ich bei ihm genau richtig. A řekl, že v tom případě jsem u něj na tom správném místě. Und er sagt, come in, my friend. A řekl, pojď nastup si, příteli. Ich sag, no, ich kann nicht in fremde Autos steigen. Ja. A jsem řekl, ne, přece si nemohu sednout do cizího vozu. Und in dem Moment haben die Bodyguards mich gesehen. A v tom okamžiku mě spatřili bodyguardi. Und die reißen mich weg. A prostě strhli mě pryč. Weil ich hätte ihn schon längst erschießen können. Protože už bych ho býval mohl zastřelit. Weil war niemand da, ne? Und sie schreien, wo ist die Security, was ist hier los, wo kommt dieser Mann her? A křičeli na mě, jako kde se tam bere ten chlap. Eine totale Panik.
absolutní panika. Und sie nehmen mich weg und so drehen sie mir die Arme um. Dali mi ruce, skřížili mi ruce dozadu. Und Dalai Lama sagt, let him down. A Dalai Lama řekl, nechte ho být. I sagte, where are you from? I said, da unten, das ist unser Jeep. A on říkal, no, kde se tu bereš? A já jsem řekl, tam dole, tam je náš Jeep. Und sagt zu seinem Sekretär, a on řekl svému tajemníkovi, let them follow. Ať za námi jedou. Ich gehe zu meiner Filmcrew und sag, wir drehen keinen Film über unzivilisierte Leute, wir drehen jetzt einen Film über Dalai Lama. A já jsem šel k filmovému štábu a řekl jsem, nebudeme natáčet žádný film o necivilizovaných lidech, ale natočíme film o Dalai Lámovi. Und wir dürfen mitfahren. Směli jsme jet v té koloně. Wir sind bestens bewacht vom Militär. Byli jsme, dávala na nás pozor armáda. Wir dürfen überall essen, wo ist. Směli jsme jíst všude tam, kde jedl on. Wir dürfen überall übernachten, wo übernachtet. Směli jsme nocovat všude tam, kde nocoval on. Und wir fahren eine Woche durch Ladakh. A týden jsme projížděli Ladakhem. Immer in dem Konvoi. Vždycky v tom konvoji. Jeden Tag. Každý den. Und ich höre seine Vorträge. A slyšel, poslouchal jsem jeho přednášky. Für die Ladakis. Pro lidi z Ladaku. Und spricht Sachen, die ich noch nie gehört habe. A on hovořil o věcech, které jsem předtím ještě nikdy neslyšel. Spricht von der Kontinuität des Geistes. Hovořil o kontinuitě neboli pokračování ducha. Ah, und dann dachte ich, was ist das? Also wir leben doch geistig weiter. A já jsem si pomyslel, co to je? To znamená, že žijeme duchovně dál. Und sagt Sachen, die ich noch nie gehört habe. Říkal věci, které jsem ještě nikdy neslyšel. Spricht über Karma. Hovořil o karmě. Bodhisattva. O bodhisattvě. Also Sachen, die hätte ich bei der Partei die Grünen nie gehört. Věci, které jsem u strany zelených nikdy neslyšel. Ne, niemals. Ne? Und nach 10 Tagen, nach einer Woche, ist Dalai Lama abgereist, zurück nach Indien. Po 10 dnech Dalai Lama odjel zpět do Indie. Und ich habe gesagt so, und jetzt können wir unseren Film über Ladakh machen. A já jsem řekl, a teď můžeme natočit náš film o Ladaku. Und ich habe dem Himmel gedankt. A děkoval jsem nebi, nebesům. Dass ich vom Dach gefallen bin. Že jsem spadl ze střechy. Ich hätte das sonst nie erlebt. Protože jinak bych to býval nezažil. Okay. Danke schön. Danke schön. Danke. Ja. Jetzt wollen Sie wissen, wie das bei Ihnen funktioniert. Teď možná chcete vědět, jak by to fungovalo u vás. Ne? Genauso. Právě tak. Sollen Sie vom Dach runterfahren? Mají spadnout ze střechy? Se ptám já. Nein, Sie müssen nicht vom Dach fallen. Nemusíte spadnout ze střechy. Aber Sie können jedes Symptom. Ale každý symptom. Was Sie irgendwann, jeder hat immer irgendwas. Že každý z nás má vždycky něco. Tut weh, da. Něco bolí, pobolívá tady no, tam. Irgendwas. No, irgendwas. Es hat immer jeder irgendwas. Každý má vždycky něco. Und wenn man anfängt, dass mein Krebs oder mein, weiß ich, mein kaputtes Knie. A když člověk začne přemýšlet o tom, že mé pochroumané koleno nebo má rakovina. Ist nicht etwas, was ich bekämpfen muss. Není něco, proti čemu musím bojovat. Sondern ich muss die Botschaft erkennen, die in dem Symptom ist. Ale že musím rozeznat to poselství, které se v té chorobě skrývá. Weil jeder Schmerz, protože každá bolest hat eine Botschaft. Má, skrývá v sobě poselství. Und zwar eine Botschaft für meine persönliche Weiterentwicklung. A sice poselství pro můj osobní rozvoj. Weil wenn alles in Ordnung ist, protože když je všechno v pořádku, entwickle ich mich nicht. Nevyvíjím se. No, ich bleib auf dem Sofa liegen. Zůstanu ležet na gauči. Schau Fernsehen. Dívám se na televizi. Und lass den lieben Gott einen guten Mann sein. A nechám Pána Boha být dobrým člověkem, nebo dobrým mužem. Yeah. Also, wann entwickeln wir uns? Kdy se tedy vyvíjíme? Wir brauchen einen push. Potřebujeme k tomu nějaké nakopnutí, postrčení. Weil wir müssen dringend unser Bewusstsein entwickeln. Protože zcela naléhavě musíme rozvíjet naše vědomí.
Weil wenn die Menschheit nicht ihr Bewusstsein entwickelt, protože pakliže lidstvo nebude rozvíjet své vědomí, fahren wir diesen Planeten an die Wand. Tak najedeme s touto planetou na zeď. Es wäre nicht das erste Mal. A nebylo by to poprvé. Es nicht der erste Planet, den Menschen kaputt gemacht haben. Nebyla by to první planeta, kterou lidé zničili. Weil dem Universum ist das egal. Die haben so viele Planeten. Univerzu je to jedno, je tolik planet. Ja, dann machen wir ihn halt kaputt. Tak prostě jedni klidně můžou něco zničit. Wir sind unser eigener Glückesschmied. Ale my jsme sami strůjci svého vlastního štěstí. Und wir können uns nicht beschweren, dass die global player und die Regierungen diesen Planeten falsch regieren oder falsch behandeln. Si stěžovat na to, že politici či globální hráči nekonají správně a nenakládají s touto planetou správně. Bewusstseinsentwicklung ist immer deine eigene Entwicklung. Rozvoj vědomí je vždy tvůj vlastní rozvoj. Wenn wir uns nicht entwickeln, wie können die anderen sich entwickeln? Ale když se nebudeme rozvíjet my sami, jak se mohou rozvíjet ostatní? Und der beste Motor für Entwicklung, nejlepším motorem pro rozvoj, ist der Schmerz. Je bolest. Und du fängst an, wenn du ein Symptom hast, du sagst nicht, oh Gott, wo ist die erste Painkiller? Wo ist die erste Schmerztablette? A máš-li bolest, nezačneš hledat první tabletu na utišení bolesti. Du fängst nicht an, wer schneidet mir schnell den Tumor heraus. A nebo nezačneš hledat prvního lékaře, který ti má vyříznout nádor. Wer gibt mir ein neues Knie? Nebo kdo mi dá eine neue Herzklappe? Koleno, novou srdeční chlopeň. Man hat für die Maschine Menschen zwischen viele Ersatzteile. Pro stroj člověka, pro člověka jako stroj existuje celá řada náhradních dílů. Aber alle diese Maßnahmen, ale veškerá tato opatření, sind nur Behandlungen. Jsou pouze úprava. Wenn du eine Heilung willst, chceš-li vyléčení, dann musst du die Ursache erkennen. Musíš rozpoznat příčinu. Und wenn du die Ursache erkennst, dass du irgendwo in deinem Leben sozusagen deine Seele verraten hast. A rozpoznáš-li tu příčinu, že jsi v nějakém okamžiku tvého života zradil svou duši? Oder du hattest deine Kindheit, die nicht sehr glücklich war. Nebo jsi měl nepříliš šťastné dětství? Du hast Bedingungen, die nicht sehr, wie soll ich sagen, sehr, sehr freudvoll waren. Nebo jsi neměl příliš šťastné podmínky pro život? Dann denkst du, ja, ich kann mich nicht entwickeln, weil ich habe so schlechte Voraussetzungen. Tak si myslíš, no, tak jsem se nemohl rozvíjet, protože jsem měl tak špatný předpoklad. Dann bist du nur an dem fixiert, was sozusagen materiell deine Vergangenheit war. Pak se ale příliš soustředíš pouze na to hmotné, čím byla tvá minulost. Aber du weißt, dass du jedes Ereignis kannst du so und so interpretieren. Ale víš, že jakákoliv událost se dá interpretovat tak či onak. Du hast für alles, für jede Situation, pro každou situaci, gibt es eine Möglichkeit, das so oder so zu interpretieren. Existuje možnost interpretovat ji tak, tím anebo jiným způsobem. Und das wollen wir morgen lernen. A to se chceme učit zítra. Wir machen morgen einen Workshop. Zítra pořádáme workshop. Wo jeder kommen kann. Kde může přijít každý. Und sich vorher überlegt hat. Který si předtím rozvážil. Was will ich bei mir heilen? Co chci u sebe vyléčit? Denn wenn ich weiß, was ich heilen will. Protože vím-li, co chci vyléčit. Dann habe ich sozusagen ein Projekt. Tak mám svůj projekt. Und wir können lernen mit unserer Seele, mit unserer Intuition. A můžeme se naučit prostřednictvím naší duše a naší intuice an die Ursache von unser Projekt zu kommen. Dospět k příčině našeho projektu. Und diese Ereignisse, diese Szenen, dieses was dort passiert ist, kann ich mir wieder ins Bewusstsein holen. Scény, které byly nějakým způsobem určující, si mohu znovu vyvolat v paměti. Und wenn ich sehe, ah ja, das hat mich krank gemacht.
a rozpoznám-li, ano, to je to, co způsobilo mou nemoc, dann habe ich die Möglichkeit, mám možnost, diese Szene, die ursächlich für meine Krankheit steht, tuto prapůvodní scénu, která způsobila mou nemoc, neu zu inszenieren. Inszenovat nově. Weil unser Gehirn kann nicht unterscheiden zwischen Fakt und Fiktion. Protože náš mozek nerozlišuje mezi faktem a fikcí. Dafür ist es nicht gebaut. Na to mozek není nastaven. Eine Illusion produziert genauso Synapsen wie ein Erlebnis. Iluze produkuje stejné množství synapsí jako to, co zažijete v realitě. Ich kann mir also selber eine neue Vergangenheit imaginieren. Mohu si tedy představit i svou úplně novou minulost. Und das bildet genauso Synapsen in meinem System. A to působí stejným způsobem v celém mém systému. Und die regulieren das gesamte Zellverhalten. Který reguluje a řídí kompletně způsob chování buněk. Und deswegen stimmt der Satz. A proto je pravdou věta. Für eine glückliche Kindheit ist es nie zu spät. Na šťastné dětství není nikdy pozdě. Okay, fertig, danke, danke. Okay, stop. Okay. Okay. Pane Kubi. Herr Kubi. Konec vycházek. Ende des Spaziergänge. Nein, du, da ich fahr nicht. Sedni si ty a já tě povezu. Nein. Nein, er war mein Teacher. Er war mein Teacher.